Čau lidi, tady Dragon a máme tu první video ze Subway Surfer. Si tomu říkáte nějak jinam, no tak pardon. Tak jo, jdeme se do toho pustit. Tak jenom, jestli se vám to líbí, dejte like, budu moc rád. A jestli se vám to nelíbí, no tak nestrácejte čas mýma videjma. Třeba si puste Jirku nebo tak, jenom to... a kdybyste byli tak hodní, no tak to sdílejte dál. A to možná mě uvidíte na youtuberingu, když budu mít nějaký ty lajky, ale asi ne, protože já nebudu mít hodně lajků, to jde vidět, protože mám špatnou kvalitu. No a to je právě že blbý, protože natáčím před zase Mobizem, že já jsem žádný jiný apky nenašel. Tak to je blbý, no. Tak ale už jsem hrál za kamerou. Moje největší skóre bylo 48 000. No tak, jestli to teď nějak brzo pokazím, no tak se fakt omlouvám. Teď jsem to dlouho nehrál. No tak. Jenom to ještě vám něco řeknu. To bude sample to. Za chvilku tady u mě a si natočíme spolu Modern Combat. Jestli to znáte tu hru, je hrozně superová. Tak se mnou tu ještě bude Niky a tak, Niky.cz a budeme hrát prostě Modern Combat a GTA nějak, já nevím, Shadowfall, Killzone, FIFU a tak jenom jestli chcete mi poradit, no tak to zkuste mi napsat do komentářů, jaký apky se dají stáhnout, aby to mělo lepší kvalitu. Tak jo, a teď se obrátíme ke hře. Jo, tak, pardon, že jsem to nemluvil, že jsem na škytavku. Tak, ještě to. Já jsem teď jenom něco udělal špatného, protože to dáme klíč. A je to docela pomalý. Tak, udělal jsem pár mistr, budu mít za to Mr. Box. Tak, že chcete, tak mi prosím dejte šanci na YouTube a já fakt budu rád. Tak jo. Tak pardon, že jsem to teď střihnul, protože prostě mi nějak spadl Mobizem. Tak jo. Tak jo. Tak já se asi s vámi rozloučím. Tak.